Naše vláda rozhodla, že na ministerstvu vnitra zřídí takový speciální útvar, který bude odpovědný za to, že tedy bude pomáhat v boji proti dezinformacím. A teď přichází ta chvíle, kdy bych poprosil, aby na pódiu si k nám přišla na chvilku sednout Eva Romuncovová, která v tomto středisku na ministerstvu vnitra působila. A já teď, když vidím, že má na sobě pres a N, tak bych se jí chtěl zeptat, proč už tam není. Co se stalo, že už máme splněno, teda už ty dezinformace nás neohrožují? Nebo... Dobrý den, já děkuju za to, že tady můžu promluvit a teď jsem s hrůzou dole v první řadě zjistila, že jsem se pokusila vybavit si najednou celé ty poslední 4 roky svého působení na ministerstvu vnitra a že jsem zjistila, že bych asi tak mohla mluvit tak 2 roky a pořád bych asi nevysvětlila, co se stalo. Ale já se pokusím. Ne, pořád nás ještě něco ohrožuje, pane Koláři, stále ještě se to nepovedlo a docela se obávám, že se to ve státě asi nepovede spravit. A teď, jak to celé bylo? Zkusím to popsat, je to poprvé, co to vlastně někde veřejně říkám a nekřičím to doma nešťastně na svého manžela, nebo to nevyprávím velmi afektovaně svým přátelům někde u vína. Takže nevím, jak se to povede a jestli to bude dávat smysl, ale pokusím se o to. Já jsem v té službě, o které jste vy oba hovořili, 18 let byla, takže jsem vlastně služebně nejmladší tady. Nicméně z toho jsem 12 let dělala bezpečnostní problematiku. A až do roku 2014 jsem úplně jako klidně si šelíchala hospodářskou kriminalitu a výnosy z trestné činnosti a daňovou kobru jsem zakládala. Dělala jsem takové bohulibé činnosti, které byly sice těžké občas prosadit, ale víceméně na nich panovala v rámci té státní správy shoda a tak napříč se dobře hledali ty partneři. A pak, lidi se vás báli. Lidi se mě bojí i teď, to mě tak provází životem. Ale pak došlo právě k anexi Krymu a k útoku na Ukrajinu. A pro mě to teda, musím se přiznat, byl asi mnohem větší šok než pro vás, protože já jsem do té doby žila v takovém lehkém domnění, že můj muž, který říká, že Rusko je riziko, si tak jako trošku jako vymýšlí, protože prostě... Chce být zajímavý. Jo, jako už zase neví, co, o čem by mluvil, tak na těch přednáškách zase říká, že to Rusko je imperialistické a tak. No. No prostě ne, že bych tomu úplně nevěřila, ale přišlo mi, že trošku přehání přece jenom. A pak ta Gruzie, ten říká, no tak jako, dejme tomu. No a teď tohle. Takže jako šok veliký. A teď jsem v rámci té hospodářské kriminality začala přemýšlet, co s tím, že zejména se zdálo, že nikoho jiného v tom státě to jako moc netrápí. Na ministerstvu zahraničních věcí těsně po anexi Krymu a po zahájení války na východě Ukrajiny docházelo k tomu, že se jako v nějakých agendách jednání s ruskou stranou řešilo předávání nějakých archiválních razítek a jako vlastně víceméně jako nikdo nevypadal, že by byl znepokojen situací a pak nastala uprchlická krize. Pak se prostě přivalila ta vlna do západní Evropy, nebo do jihu na východ Evropy a najednou jako ta debata v České republice začala vypadat úplně jinak. A to jsme si už říkali na tom našem pracovišti, které mělo na starosti bezpečnostní hrozby, odbor bezpečnostní politiky ministerstva vnitra, jestli řešíme ty správné hrozby. Jestli to, že my jsme to analytické pracoviště, které má upozorňovat na to, co se děje, jako jestli děláme tu práci správně, když se věnujeme já té hospodářské kriminalitě, kolegové terorismu, někdo jiný extremismu, ale který se týkal víceméně fotbalových chuligánů a několika pravicových extremistů, kteří někde jako nosili hákové kříže vytetované na ruce. Najednou nám přišlo, že neděláme dobře svoji práci, a takže jsme se rozhodli, že se to změní. A začali jsme se tomu tématu věnovat intenzivně a chvíli to vypadalo, že to půjde. My jsme sice, když třeba poprvé měli, nebo nebylo to úplně poprvé, ale takové to významné výročí 2015 měli přijet noční vlci, tak jsme se chtěli jako spunktovat takovou jako první reakci odporu ze strany státní administrativy a upozornění na to, co je to za lidi. A zjistili jsme třeba i ze strany státní správy, kde nám kolegové z jiných ministerstv říkali, že jsme fašisti. A bylo to takové jako docela legrační období. Nicméně se nám podařilo najít docela dost spřátelených osob na jiných ministerstvech, pěkně jsme síťovali a pak se nám
povedlo, dokonce to byl velký zlom, přesvědčit ministra, že je potřeba napsat strategický materiál, který ty hrozby pojmenuje. Ale samozřejmě nebylo možné napsat jenom, jako máme tady hybridní válku, je tady nějaké informační útoky a manipulativní zacházení s informacemi. Muselo se to zabalit. Takže se, a tím nechci říkat, že audit národní bezpečnosti byl zábal něčeho důležitějšího, to ne, ale několikrát a na poněkolikáté se nám povedlo prosadit na vládu dokument, který pojmenoval ty hrozby a skutečně řekl, existuje hybridní válka, existuje tady působení cizí moci a navzdory tomu, že působení cizí moci tady existovalo vždycky, tak v současné době je to hrozba, kterou musíme řešit. Ale roku 2015-2016 přelom, velká bitva o tom, aby v tom strategickém materiálu zazněla slova Rusko, Čína, překvapivě nikdo neprotestoval proti islamismu, tam jako nebyl problém tam prosadit tohle slovo. Ale zase, vždycky se nám povedlo nějakým způsobem tyhle bitvy, takové ty malé bitvy vyhrát, ale to byla naše vlastně krysí zkušenost lidí z úřadů, kteří vědí, jak se pracuje se strategickými materiály, jak se vede vypořádací připomínkové řízení. Uměli jsme v tom chodit a náš, a teď to řeknu takovou tou vojenskou terminologií, snad to nebude úplně nepřesné, nepřítel ve státní správě si toho nevšímal úplně, ono mu to jako nějak nedocházelo. A pak došlo právě k tomu největšímu zlomu a to, kdy na vlastně v kanceláři prezidenta republiky si někdo přečetl, co jsme do toho materiálu, do toho auditu národní bezpečnosti napsali a dokonce se jako řeklo, že se teda zřizuje od ledna toho dalšího roku to pracoviště, které bude ty dezinformace jakoby debankovat, nějakým způsobem je řešit. A pak to začalo. Takový kolotoč, já jsem nikdy v životě, jako nikdy, to žádný úředník nezažije, kdo není nějak na vysoké pozici a nemá nějaký politický problém. Já jsem byla snad každý den někde, buď to v televizi, nebo v rádiu, nebo jsem dávala 3 rozhovory, protože všichni chtěli vědět, proč budu cenzurovat, proč budu vypínat ten internet. Prostě povedlo se prezidentovi republiky, který mě skutečně několikrát, a myslím, že tuhle čest jako málo kdo má, několikrát zmínil ve svých projevech a ve svých různých vyjádřeních pro média. Povedlo se mu vyvolat úplnou hysterii ve společnosti, kdy jako došlo k tomu, že většina lidí, kteří mě do té doby neznali, mi buď to telefonovali, nebo psali, nebo aspoň mě, jako, když o mě mluvili s někým, tak to dávali najevo, měli pocit, že já jsem hrozba pro demokracii. Když jste hovořil o tom, že jste dostával teďka maily, hodně jste se toho dověděl, bylo to stejné, my jsme dostávali, naštěstí jsme na to jako rodina zvyklejší už delší dobu, ale teď to bylo takové intenzivnější, že i dětem ve škole jako spolužáci říkali, jako, že ta maminka je divná a spousty e-mailů a spousty udání, na NBU dostávalo udání, aby mi sebrali prověrku, protože něco, prostě jako začalo to, ty útoky se objevily. Ale stále ještě to vypadalo, že se nám něco povedlo. Audit národní bezpečnosti totiž přišel s tím, že vlastně oblasti státního působení proti dezinformacím a proti hybridním hrozbám zavedl 3 takové základní pilíře. Ten první pilíř byl, že se budou ty významné úřady, které čelí a jsou schopny nejlépe identifikovat to, že se dochází k nějakému hybridnímu útoku, což ono není úplně vždycky jednoduché si toho všimnout. Takže se budou pravidelně scházet a budou si říkat, že se děje něco divného a budou v spolupráci se zpravodajskými službami řešit, jestli to něco divného nemůže být hybridní útok, kdo by zatím mohl stát, jaké by tam mohly být zájmy a jestli se tomu stát má nebo nemá začít věnovat. To byla jedna taková věc, která se povedla. To těleso vzniklo. Pak ještě řeknu, jak to dopadlo. Druhá část byla, a to jsem ráda, že jste zmínil na začátku, potřeba vypořádat se s ignorancí v tom smyslu neznalosti státní správy. Ta míra neinformovanosti státních úředníků i jako třeba středního a vyššího managementu ve státní správě o tom, co se může dít a co se děje, byla neuvěřitelná. My jsme zjistili, že třeba v České republice kromě právě diplomatů nikdy nikdo neřešil, že by náměstky nebo ředitele důležitých odborů třeba informoval o tom, jak to vypadá, když se o vás cizí stát začne zajímat. Jak to vypadá, když vás někdo chce vytěžit. Jak to vypadá, když někdo od vás chce získat informace anebo si vás nějakým způsobem zavázat anebo kompromitovat. Takže nám se i povedlo udělat takový systém školení, kdy zpravodajské služby skutečně to, co dělají běžně pro diplomaty, kteří jedou ať už do Ruska nebo i do Bruselu třeba, je školí a docela intenzivně o tom, jak to vypadá, tak jsme prostě vytipovali takový ten systém těch úředníků, kteří jsou v té první linii boje, by se dalo říct, i když bývám často kritizovaná za to, že používám armádní terminologii, ale ono se to docela hodí.
Takže byli proškoleni. Skutečně jsme udělali velkou řadu školení, vznikly i školitelé na jednotlivých úřadech a hlavně se nám povedlo, aspoň do určité míry, rozšířit do státní správy informaci, na koho se obrátit, když někdo má pocit, že je něco divné, že prostě na nějaké recepci si s ním někdo moc povídal, nebo když, dejme tomu, velmi zvláštní člověk, který zrovna včera úplně čirou náhodou trošku ťuknul do mého auta, tak se druhý den objevil také a zjistili jste, že třeba chodí s vámi na stejnou jako nějakou máslinou zálibu, chodí nebo jeho děti mají stejný kroužek. Najednou se prostě začne kolem vás někdo takovýhle objevovat. Prostě podařilo se nám vyškolit docela velkou část státních úředníků ve smyslu toho, jak to vypadá, když se zajímá cizí moc a cizí moc se nikdy nezajímá s nějakými úplně pozitivními cíly o žádného úředníka. Takže jakým způsobem to identifikovat, anebo když to neumím identifikovat, s kým to aspoň konzultovat. Pak jsme přešli k tomu, protože to bylo spíš tak jako metoda takového, to jako diplomaté se stýkají někde, někdo jede do zahraničí, nebo na někoho, kdo třeba má na starosti veřejné zakázky, může být vyvíjen nějaký tlak. Pak jsme přešli k tomu, že jsme identifikovali veliký zájem třeba Číňanů o místní samosprávy. Takže jsme začali připravovat různé materiály, které by aspoň třeba letákovou osvětou pro ty zastupitelé na těch jednotlivých městech, nebo radní, nebo představitelé městské policie, přinesli tu informaci, když už si nechají ze strany Čínské lidové republiky zaplatit třeba nějaký pěkný seminář v Číně s kapesným, s ubytováním a jako vlastně jako je to z mého pohledu zcela jednoznačné, že to není úplně normální, ale ti lidé bohužel jsou velmi často přesvědčeni, že jsou velmi významní, velmi dobří a že Číňané si jich všimli zejména proto, protože prostě v Chomutově ten třetí radní je ten, kdo zaujal skutečně tu Čínskou lidovou republiku natolik, že je potřeba mu poskytnout kapesné ubytování v lepším hotelu. Tak když už jako člověk něčemu takovému podlehne a jede tam, tak na co si například dát pozor, co si tam sebou nebrat, jak se tam nechovat a tak dále. Tak to už bylo něco, co v době, kdy prezident republiky a vláda velmi usilovali o podporu Číňanů a o investice, což je pochopitelné, začalo být jakoby na obtíž. Takže tam jsme narazili vlastně po několikáté už, ale jako silněji. A najednou nebylo úplně jednoduché tuhle úplně rozumnou myšlenku prosadit. Ale co bylo ještě horší, bylo, že my jsme chtěli pokračovat dál. A ten třetí pilíř, který jsme chtěli udělat, bylo takzvaná strategická komunikace, stratkom. Hovoří se o tom velice často, málo kdo vlastně úplně přesně ví, co to znamená. Ono je to také takové, že pokaždé se to dá dělat trošku jinak a náplně je různá. Nicméně, představa je taková, že vlastně státní představitelé, zejména významní politici, jsou lidé, navzdory tomu, že jim věříme nebo nevěříme, máme o nich různé názory, jsou lidé, kteří, když hovoří jedním jazykem, nebo aspoň většina z nich říká to samé, tak společnost to sdělení dokáže přijímat. Dokáže ho považovat za něco, co pro ten stát nebude špatné, když se na tom ti nahoře všichni shodnou. A my jsme připravili několik materiálů, které by mohly vlastně pomoct vybudovat strategickou komunikaci ve státě. Ten naprosto stěžejní a první takový výkopový byl materiál, který popisoval všechny možné dezinformační, ono se tomu říká narrativy, ale těžko se hledá nějaké slovo, které by to v češtině nahradilo. Jsou to prostě takové legendy, které se šíří a o kterých jako nikdo pořádně neví, kde je slyšel, ale každý je někdy slyšel a hodně lidí je opakuje. A většinou se ví, že to třeba někdy řekl Putin, ale moc se neví proč. A jsou to narrativy. A my jsme udělali přehled, ještě ve spolupráci s Jakubem Kalenským v Bruselu, takových narrativů, které jsou v Evropě, a potom těch, které se týkaly přímo České republiky. A tam teda už jsme narazili naprosto významně, protože jsme třeba si troufli argumentovat to, že něco zaznělo v parlamentních listech. A na ministerstvo vnitra najednou se objevovali náměstci, kteří říkali, ale parlamentní listy cituje prezident republiky, to tam nemůžeme napsat. To nejde. To nejde. Říká, proč to nejde, když je to správně, máme to tady jako ozdrojované a je to takhle a zase tady někdo jiný to analyticky vyvrátí. No, to nejde. A teď to nebudeme vydávat, teď je před volbama, a pak je po volbách, a pak je zase moc před dalšíma volbama a prostě najednou se celé to jako kolo zadrhlo. A pak najednou jsme zjistili, že vlastně to, že máme to Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, je špatně
a že ve skutečnosti by to nemělo na tom vnitru být a že to mělo být někde na nějakém jiném ministerstvu. On říká, no ale ten audit národní bezpečnosti říká, že každé ministerstvo by mělo mít nějakou verzi tohoto pracoviště, které by dokázalo, no to ve skutečnosti takhle jako nebude a prezidentovi republiky se to nelíbí a strašně a pořád nějaké problémy a pořád na něco upozorňujete a ve skutečnosti jako my se tím nebudeme zabývat a strategickou komunikaci dělat nebudeme. No, po dalších volbách, když přišla vláda ANO, koaliční, tak ministerstvo vnitra sice stále zůstávalo pod ČSSD, ale vlastně by se dalo říct, že ochabla úplně jakákoliv chuť dělat už cokoliv. Do té doby nás aspoň nechávali pracovat a nevydávali to ven. Ale po těch volbách už by se dalo říct, že bylo naznačováno, že komunikovat navenek se nebude. Strategická komunikace, to pracoviště, které třeba vzniklo překvapivě na ministerstvu financí, ještě za ministra Babiše, bylo pochopeno způsobem, že strategická komunikace je bránit ministra proti novinářům. Jak říkám, ta pojetí můžou být různá, ale tohle to jistě není. My jsme měli připravené právě k těm různým dezinformačním vlnám a těm různým dezinformačním jakoby aktivitám, jsme měli připravené takové ty, říká se tomu v angličtině lines to take, co může jako politik se k tomu uchýlit, když jako je tázán na nějakou nepříjemnou věc, tak jakým způsobem má reagovat. Představovali jsme si, že by třeba mohl ten stát, aspoň v těch oblastech, které nejsou takové, jako kdo teda může za to, že se zvedly důchody nebo tak, to, jako ten nebo ten, ale když se někdo zeptá na to, jakým způsobem se stavíme k našemu členství v Evropské unii a jestli naši spojenci jsou takový a takový, tak aby se aspoň na to sjednotili ty názory v rámci vlády. Tak vlastně nakonec bylo řečeno, že nic takového se dělat nebude. A bylo poslední rok mé práce na ministerstvu vnitra dáváno velmi intenzivně najevo, že by bylo vůbec nejlepší, kdyby se Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám omezilo na extremismus v takovém tom smyslu. Původním, tedy dalo by se říct takové to, ani ne jako nějaké nenávistné projevy na sítích, to už je moc komplikované. Ale ty fotbaloví chuligáni a taky ten terorismus je dost problém, to bychom taky měli řešit, protože těch teroristů tady máme hodně. A cokoliv dalšího je zbytné, dělat se to nemá a vůbec, a měli bychom řešit hlavně krizové řízení. Krizové řízení je standardizovaný proces, když někde hoří hodně velká stodola nebo hodně velké továrny, tak je velmi jako dobře popsáno, jakým způsobem tam má přijet, která záchranná složka, kdo má co dělat, kde se mají řadit lidé na parkovišti, kolik má být nasazeno jednotek. Je to velmi propracované, ale opravdu to neřeší situaci hybridních hrozeb. Absolutně. Naopak. Veškeré hybridní hrozby, veškeré dezinformační kampaně probíhají právě v těch stádiích, kdy zatím žádné krizové řízení není nasazováno, protože se jakoby nic neděje. No a teď, proč já už tam nejsem? To je... Já myslím, že to je jasný. No je to... Já ještě... Ono je to strašně subjektivně pro mě nepříjemné, protože kolegové, kteří jsou bojovníci, tam zůstali. Akorát, že já, můj muž mě vždycky vyčítá, že já jsem buldozer, že nevydržím prostě dělat něco, co dělat nechci a nevydržím nedělat to, co dělat chci. Já jsem zjistila poslední rok své činnosti na ministerstvu vnitra, že mám vysoký cholesterol, že špatně spím a že se ze mě stává, a teď nechci, aby to vyznělo hloupě, protože jako známých pár jsou někteří fajn, ale starý vnitrák. Že místo toho, abych byla buldozer a abych se snažila, tak začínám před svými lidmi vlastně vysvětlovat, proč něco dělat nebudeme, protože to nemá smysl. Proč nebudeme vlastně utrácet energii za něco a budeme se orientovat jenom k něčemu jinému. A přitom já jsem byla pověstná tím, že jsem šestkrát šla s jednou novelou, pokud jsem ji jako po šesté prostě neprosadila a najednou jsem tuhle energii ztratila. A zjistila jsem, že asi budu buď to jako nemocný anebo rezignovaný protivný člověk, když zůstanu na ministerstvu vnitra, kde mě nenechají pracovat a nenechají mě dělat to, co si myslím, že je potřeba. Proto tam nejsem. No tak a my vám asi všichni tady rozumíme. Takže my vám moc krát děkujeme. Jednak za to, co jste tam udělala, ale i za to, že jste se rozhodla nebýt tedy neurotický, s cholesterolem vyšším se potýkající zoufalec, ale že tedy uplatňujete teď svoji zkušenost a znalosti v prostoru mediálním.
Je to tak? Je to tak, ano. Tak. Protože svobodná žurnalistika, odpovědná svobodná žurnalistika, pozor, parlamentní listy také píšou o sobě, že jsou svobodné, že tam každý může vyjádřit svůj názor. Občas si akorát nějak neuvědomí, že když tam dají prostor třeba poslanci SPD, aby tam vyjádřil svůj názor, tak se v Rusku nezabývají schválně tím, že to je poslanec SPD, ale berou ho jako žurnalistu, který vyjádřil svůj názor. A to je potom velmi snadno zneužitelné. Takže svobodná a odpovědná seriózní žurnalistika je nám velmi potřebná. A když tak vidíme, jak se pan prezident snaží ještě si splnit ten svůj poslední úkol, který si dal, to je zničit veřejnoprávní média, tak kdo ví, třeba nakonec nám ten deník N tady zůstane jako jediný. Tak no snad ne. Každopádně děkujeme mockrát. Já děkuju za možnost vystoupit. A ať se daří. Děkuju.